Strana dvě, prázdný kruh, druhé cvičení. Přečteme si zadání. Napíš číslice dvě. Tak, co tady máme? Máme tady jednu kostičku, druhou kostičku. Ano, číslo dvě nám vyjadřuje tento počet. Dvě kostičky nebo dva jiné předměty. No a my si zde procvičíme číslice dvě dvojky. Takže místo na značce začneme na modré tečce. Hlavička, šikmo, doleva, dolů. Zastavíme se špička a polince k červené tečce. Mezeru nám ukáže palec nebo jiný prst. Nezapomeňte ho dát zase pryč. A obtáhneme si další dvojku. Hlavička, šikmo, špička, a je to mezera, dvojka, mezera, další číslice, mezera, další číslice. Tak, a vy budete pokračovat do konce řádku, ale ještě máte další dva řádky na to, abyste si dokonale procvičili a tím nacvičili psaní číslice dvě.